Takže co to je za koloběžka tu? V první řadě to není koloběžka, je to elektrický skateboard, který se vlastně jednoduše ovládá, protože se stačí na něj jenom postavit a vlastně pomocí bezdrátového ovladače jenom přidáváte plyn a brzdíte a jezdíte samo, nebo jezdí to vlastně samo a můžete, nebo zatáčíte jenom náklonem těla. Takéto zariadení neexistují už. Samozřejmě máme několik konkurentů právě v Americe nebo v Austrálii, ale naším cílem bylo postavit nejenom lehčí nebo tenčí elektrický skateboard, ale udělat ho lepší ve všech směrech. To znamená, aby byl co nejvýkonnější, aby byl spolehlivý, aby se dobře používal a zároveň, aby prostě vynikal v těch technologiích a používal ty nejlepší materiály a ty nejlepší technologie, které jsou dostupné. Zkoušeli jste to? Samozřejmě. A jaký je to zážitek? Je to úžasný a těžko se to popisuje. Prostě je to svoboda, můžete jezdit kamkoliv chcete a nejste omezeni. Nejste čímkoliv omezeni. Kolko to bude stát? Momentálně připravujeme kampaň na Kickstarteru a vlastně cena pro Kickstarter bude $1000, ale potom v obchodě pro retail ta cena bude $1500.